je jednoznačně výživná záležitost. Zásadně souhlasím s tím, že je to alkoholický nápoj. Pivo je mírně prokvašený sladový nápoj, okořeněný chmelem, přinášející lidskému organismu celou řadu prospěchů. A ten obsah alkoholu je tam natolik minimální, že při rozumné konzumaci alkohol působí jako náš podporovatel, pozbuzuje naši aktivitu, naši mysl, naši činnost. Ovšem, pokud se to dostane do bodu zlomu, tak to jde přesně naopak. Když pivovar vznikal přes 120 lety, tak BNS nebylo třeba, biznis to byl a tuška a papír to zvládla. Takže my jsme opravdu už o kousek dál, máme tady nějaký konzolidovaný trhy a v rámci jako rychlovrátkového zboží, takže to je ta příjemná anglická zkratka, tak opravdu všechny ty věci se musely podstatně zrychlit. Dodavatelé a odběratelé, to je skutečně ten velký kofr, protože my jako spotřebitelé si to takhle přejeme. Z toho důvodu pak jako nezbyde nic jiného, než ti, co se pohybují v rychlovrátkovém zboží, a nejsem tady sám, viděl jsem, že taky tady bude pan ředitel Zhamé, tak buď to vyvrátí nebo potvrdí, tak opravdu my té operativy máme hodně. Co vlastně potřebujeme k řízení? Prostě jednoznačně musíme mít vizi, to znamená, musím vědět, kam směřuju a jak tam dojdu, to znamená, musím mysli. No a když to nemám, tak voudím, no a dělám to metodou pokusu a omylu. Další věc je, že potřebuju taky k tomu nějaký čas, další věc, že potřebuju k tomu penízky, bez toho se to taky neobejde. To, co je strašně důležitý, protože za příklady člověka nechci mít pracovníky, to je jedna věc, ale já tam mám ještě jeden dovětek, sehraný orchestr. No a poslední, to, co je potřeba k řízení, to jsou nástroje. Začnu roku 1991, kdy se pivovar oddělil od nějaký struktury, která se jmenovala Státní podnik pivovary České Budějovice. To znamená, opravdu ty nástroje pro ekonomické řízení a pro řízení obchodu, to byla tuška, papír a svaté nadšení. Celá řada rozhodnutí se dělala takzvaně z břicha. To znamená, spíš to bylo o dojmech než o pojmech. Já teda vždycky z tohohle toho jsem měl šílenou hrůzu, protože rozhodování z břicha, to je takový to intuitivní, jo, někdy se může hodit, ale ne ve nějakým střednědobým nebo dlouhodobým horizontu, už vůbec ne. Přišel rok 2000 a náš bambusovitý růst, anebo můžu to říct vědecky, kdy jsme byli taženi poptávkou a nemuseli jsme tlačit, tak skončil, že jsme museli začít pracovat na vlastních nedostacích. A to právě v důsledku rychlého růstu, protože ten rychlý růst je skutečně přesně jako s tím bambusem. Rychle to vyroste, rychle se to zastaví a pak se to rychle zlomí. Zatímco, když bychom to přirovnali dlouhorostoucím rostlinám, nebo řekněme ke stromům, tak asi nikdo nebude pochybovat o tom, že dub toho vydrží víc než bambus. No a taky jsme si, vlastně další příčina bylo to, že jsme neměli správně nastavené procesy. No a ty naše pohledy do strukturálních problémů byly mělké. Učili jsme si příčiny vlastních chyb. To můžu říct, to je nejbolestivější, protože nejhorší, když zjistíte, že jste udělali předtím blbost. To fakt bolí. Pak vlastně jsme si udělali všechna možná řešení, jak se s tím popasovat, teoretická, a z těch řešení jsme vybírali ta, která se nám zdají být nejlepší, dobře realizovatelná a posunou nás znovu dopředu. No a k tomu jsme taky potřebovali pomocníka. Začali jsme s implementací v roce 2007 a vlastně víte, že tady jsou takové dva základní
dvě základní části, analyzer a builder. No a ke každé té části jsme se postavili trochu odlišně. Zaprvé jsme si řekli, že analyzer je jednoznačně určený nejenom pro top management podniku, ale určený i pro střední management. Další věc, jsme si řekli, že musíme vytvořit jednotné náhledy na problémy. Víte, že my jsme celou řadu možností, můžete si tam rotovat dimenze, přehazovat jako hlavičky a tak dále. Super, jako je to bezvadné. Ovšem je blbý, když každý si dělá vlastní náhled. A teď to hledá formu alibi, obranu nebo útoku proti druhému. Takže jsme si řekli, takhle to nejde dál. A nastavili jsme jednotné reporty, aby jsme se všichni na ať už obchodní nebo na hospodářské výsledky dívali jedněma brýlema. Denně je prostě pro mě mis informační potravu. Denně sleduju, jak se vyvíjí prodej ve struktuře, po značkách, po druzích piv, jako po segmentech, ať už je to gastronomie nebo off-trade, a po regionech a vlastně jsme schopni, nebo jsem schopen se podívat i na jednotlivého obchodního zástupce. No tuhle tu mozaiku, jako, tu se nám skutečně, to mě zde najdete, ani z toho nehledejte. To je ukázka jenom toho, to, co všechno to BNS na vás vyvalí. Jako. To je strašný množství dat a nejhorší je potom se v tom vyznat. Pak teda jako tady dodavatelé IT nám říkají, a my máme dashboard, my vám tam dáme takovej ten rychloměr a to bude, co je zelený, toho si nevšímejte, co je oranžový, o tom přemýšlejte a co je červený, to řešte. To je přesně takový ten klasický vývoj, že ty nástroje IT dovedou zpracovat miliony informací, tak to na nás vychrlí a my v podstatě potřebujeme filtr, aby jsme se v tom vyznali. No a jak vlastně teď na závěr řeknu vlastně, jak to hodnotím já, VNS, fakt jako IT analfabet, jenom z pozice uživatele a z pozice ředitele podniku. Už jsem řekl, že je to pro mě skutečně každodenní informační potrava. Díky VNS jsme přitlačili jak řídící pracovníky, tak samostatné odborní pracovníky ekonomickému uvažování. A víte, jak je to třeba složitý na marketingu? Další věc, výrazně jsme zkrátili interní porady. Tím, že se díváme na společné náhledy, tak má každý bez problémů možnost si problematiku seštudovat, přijít na poradu připravený a nemusí tam kecat nezmysly. No a skutečně BNS bez problémů můžu označit za nástroj na odstraňování nehospodárností. Přes BNS jsme skutečně výrazně zpřesnili plánování na jednotlivých střediska, to znamená u výsledovku každého střediska. A ta kontrola probíhá strašně rychle. A to, co považuji za strašně důležitý, že po x letech, asi co s tím takhle pracujeme, že i ty naši lidi se naučili plánování středisek a kontrole. Pracovat v režimu přesně a správně. Takže moje celkové hodnocení je, že BNS je opravdu ten maják v rozbouřeném moři a je to krátkového zpoždění.